Takže lidi, já bych vás chtěl přivítat na začátku tady u toho videa, kde si ukážeme nějaký rychlej unboxing florbalových bot značky Unihawk. Jsou to nějaký ten poslední model, ty G3. Takže doufám, že se vám to bude líbit a že to třeba někomu z vás pomůže při rozhodování. Takže v krabici asi není moc na co čekat. Dáme si rovnou bodku. Krabici už dál nebudeme potřebovat, takže ji hodíme pryč. Takže k botě samotný. Já ji teď v podstatě vidím jakoby naživo poprvé, takže ty dojmy budu tak nějak jakoby řešit rovnou s váma, co tady vidím. Aby bylo jasno, v předchozích sezónách jsem já osobně používal neustále boty Salming. Důvod, proč jsem v podstatě přešel na Unihoky, je ten, že Salmingy vydržejí, já nevím, cca okolo půl až 3/4 sezóny, prostě jedny boty, což si myslím, že u bot za 3000 korun není úplně jako ideální věc. Takže i z toho důvodu jsem se rozhodl zkusit Unihoky. Když se na tu botu podívám, tak v podstatě jako nějaký velký rozdíl oproti těm Salmingům nevidím. Skoro bych řekl, že to vyrábí jedna fabrika, akorát tam upraví nějaký pásky. Ale snad se pletu, doufám. Bota se jinak zdá jako kvalitně zpracovaná. Kde si myslím osobně, že budou problémy, tak bude určitě tady ten spoj. Já z toho vydám tady ty papíry. Ještě, aby se to botou dalo trošku líp hejbat. Tak. Já myslím si osobně, že prostě kde bude problém, tak je určitě, čekáme, jestli to zaostří, tak bude určitě tady ten spoj, který prostě je, ten bude jako hodně namáhaný, takže tam si myslím, že bude asi možná velký kámen úrazu. Uvidíme. Takže tady se ještě jednou v detailu vlastně koukáme na tu botu z výšku. Je tady trošku vidět nějaká nedokonalost na tom lepidle. Uvidíme, jestli se to podepíše na té životnosti nebo ne. Jako osobně si myslím, že snad ne. Je to jenom spíš takový nedostatek, který prostě na těch botách člověk vidět nechce. Ale jinak vidíme, že Unihawk tady zvolil v podstatě do toho šu nějaký pružnější materiál. Jinak co se týká konstrukce té boty, tak v podstatě nějak nic nového neděje, jo. Střední část chodidla je v podstatě přerušená, tak aby bota měla prostě flex do stran. Co se týká špičky, tak tam standardně jakoby ty mívám hrozně odrbaný ze začátku. Tady se to tváří, že je to přilepený fakt kvalitně, že by to mohlo něco vydržet. Polstrování té špičky vypadá taky slušně. Oproti Salmingu si myslím, že ho tam je trošku míň. Vlastně můžeme se na to podívat v nějakém porovnání. Drž chvíli. Tak. Můžeme se na to podívat v nějakém porovnání, kde je vidět, že Salming má prostě tu špičku řešenou trošku jinak. Osobně na mě to vystužení u Salmingu působí trošku líp, přestože tyhle ty boty už mají jako ledacos za sebou, tak furt jakoby drží, je robustní, nebolí to v nich, takže jakoby uvidíme, jak na tom budou ty Unihoky. Kde mi to přijde, že vlastně to polstrování je už od základu takový jako měkčí, dalo by se říct molitanovější. Další věc, co mě překvapuje, že když se vlastně podíváte tady na bok té boty, tak zase oproti tomu Salmingu, který tam má ten chránič v podstatě až nahoru, je to za A zase, je to vystužený a za B je to vlastně nějaká ta ochranná látka, já myslím, že u Salmingu je to Cordura, stejně jako to je v podstatě na špičce této boty od Unihawku. Ale rozhodně si myslím, že tohleto má Salming asi řešený líp. Uvidíme. Jo, samozřejmě dám i nějaký video, rychlej pohled
po nějakém tréninku, až budu mít ty boty něco za sebou. Další věc, co mě překvapila, že v podstatě Unihawk má tu botu, co se týká kaniček, v podstatě poměrně nízko. Jo, kaničky končí, jak vidíte, někde tady. Jo, kaničky končí tady zase. Když to porovnáme v podstatě s botou od Salmingu, tak tam má kaničky až nahoru. Jo. Pro porovnání v podstatě. A musím říct, že jakoby to řešení Salmingu mi dlouhodobě vyhovovalo. Tady u té boty ještě jsem si, jak říkám, neskoušel. Bude to řešený v podstatě nahoře to zapnutí jenom tím páskem, kdy osobně si myslím, že to nebude problém, ale ve chvíli, kdy ten pásek jakýmkoliv způsobem zničíte, tak samozřejmě už to problém je, kdy ta bota v podstatě bude zašměrovaná až někde a bude držet až někde tady. Jo, takže to si myslím, že není uvidíme zase, jak se to projeví nebo ne. Jinak, co se týká zpracování, tak bota působí opravdu dobře. Až teda tady na jeden krásný předěl, který si můžeme potom zase v detailu možná ukázat. Jo. Působí dobře, působí tak, že bude asi pohodlný v ní chytat, ale rozhodně to na mě nepůsobí jako bota, za kterou bych prostě měl utrácet 3000 korun. S tím, že životnost je, jak říkám, u mě v průměru půl roku. A dost často se stává, že vám jakoby samozřejmě florbalové boty nevyreklamujou, že jo, špatný používání a tak dále. Takže tohle to je nějaká první recenze, nebo první ukázka vlastně těch bot. Budu samozřejmě přidávat další postřehy na základě chytání, na základě toho, jak s těma botama budu pracovat, jak budu odcházet, takže další video třeba bude už s těma botama trošku opotřebovanýma, aby bylo vidět, kde vlastně jsou ty zásadní problémy té boty. Já osobně, jak říkám, vidím ho tady v těch švech, kdy v podstatě jako velkou část života ta bota bude trávit v této poloze, že jo? Nebo zase naopak bude namáhaná cestou ven, kde už teď, nevím, jestli se to zaostří, kde už teď je vidět, že tady je tak místo, kde prostě to jako úplně nesedí. Jo, to lepidlo je tam prostě tak jako všelijak, takže uvidíme. Pak samozřejmě druhý kámen úrazu je druhá strana, kde je vidět, že se to láme přesně tady v tom bodě. A to si myslím, že bude taky místo, který bude možná relativně problematický. Ještě se podíváme jednou v detailu vlastně na to problematické místo. Jo, tady vidíte ten ohyb, jde to tam přesně do toho spoje, do toho švu. Jak říkám, uvidíme, samozřejmě on je trošku problém tu botu udělat nějak, aby tohleto místo fungovalo, bude to dost naváhaný, ale uvidíme, jak se s tím ta bota poradí do budoucna. Jo, jinak pokud by se někomu nezdála velikost, tak jsou to 47, takže takový menší houseboty. Takže. Tohle to byl teda první rychlej videopohled na boty Unihawk brankářský. Doufám, že se vám to bude líbit. Časem budu přidávat další videopohledy, jak vidíte, další bude asi maska. Uvidíme, samozřejmě budu přidávat značky podle toho, co budu mít k dispozici. A za boty bych chtěl poděkovat do Prahy do Spinfla, který mi vlastně na tohle video recenzi a na chytání poskytli, takže tímhletím jim děkuju. A doufám, že budu mít k dispozici díky tomu i další věci, aby jsme se na to mohli společně podívat.